Pracovní stoly v prostorách výstavní síně a děti spolu s rodiči pracující na různých papírových maskách. Tak to vypadalo v úterý na Vsetínském zámku, kde se konal první den muzejních prázdnin. Tady v té místnosti se připravují už krabošky, vlastně takzvané masopustní masky a indiánské čelenky. Program je rozdělen do více budov po celém zámku. V předsálí jsou připravené třeba plexisa nebo pucle. Jarní prázdniny v muzeu probíhají v prostorách Vsetínského zámku od úterka až do pátku. Udělali jsme to na dva bloky, takže první blok můžou děti naštívit od 10 do půl 12 a druhý blok probíhá vlastně od 3 hodin do půl 5. Klidně můžou přijít vlastně i dospělí, kteří rádi tvoří a mají zájem o vlastně dozvědět se něco nového nebo vytvořit si něco nového. Děti si při výrobě masopustních masek mohly vybírat hned z několika různých předloh. Děti i rodiče nejdříve přijdou, vyberou si, jakou chtějí masku, jaké zvířátko, poté ho musí nalepit na tvrdý papír, vystřihnout, vybarvit a pak mají možnost různýma dekoracemi si to dokreslit. A pak už jim jenom změříme hlavy a připevňujeme. Ve středu se na zámku vytvářely postavy z kolíčku na prádlo. Čtvrtek patřil maňáskům ze svačinových sáčků a v pátek se budou dělat veselí prstoví maňásci.